Občanské sdružení Nová Akropolis uspořádalo dobrovolnickou ekologickou akci s názvem Ukliďme okolí rybníka Běřička. Dobrovolníci prohledávali les a stezky v okolí vodní plochy a do pytlů sbírali veškerý odpad. Tak letos se nás sešlo 20 plus jeden pes. Bylo tam taky vlastně docela dost dětí, chodí rodiče s dětma a letos jsme nasbírali asi 200 kg odpadu. Je to taková příjemná vlastně akce dopolední, kdy se tam lidi sejdou a udělají si takovou procházku po těch stezkách kolem rybníka Běřička. Smyslem akce není pouze uklízet, ale přimět lidi k zájmu o stav životního prostředí. Ve společné věci zaangažovat různé zájmové skupiny lidí, školy, firmy, státní správu i jednotlivce a přimět je k aktivnímu postoji a vnímání stavu životního prostředí. Dělali jsme to vlastně letos už čtvrtým rokem a určitě to budeme dělat i v budoucích letech a nejbližší akce je na jaře po čarodejnicích 1. května. To tam bývá hodně odpadků, takže to zveme všechny diváky a všechny hradečáky, kteří to tam mají rádi, aby nám přišli pomoct. Akce byla pořádána ve spolupráci s Komisí místní samosprávy Nový Hradec Králové a Městskými lesy Hradec Králové a zároveň proběhla v rámci mezinárodní kampaně Ukliďme svět.